Program Dáme hru, co se tu vádí, Armat of Gear 2022. V dnešním díle uvidíte policejní mod, Bell 206, Legion Base Star Wars mod. Dajíčko, tady je Recelor, to vítá vás u přehlídky tohoto superového policejního modu. A taktéž vás vítám u dalšího dílu Armat of Gearu. Jaká tady nám vítá další kousek, na který se podíváme později, a to Bell 206. Takže, tento mod jsem našel dneska, zrovna když si natáčím tohle video. A musím říct, má je krásně zpracovaný. Sorry za menší lagy, protože se nacházím, to nevidíte, ale jsem na mapě, která se jmenuje Megacity. Ano, Megacity ze Cyberpunku, který někdy dělá. A můžu říct jako, jo, bude to velký. Takže se teďka tady nacházím ve spodním distriktu. U přístavu. Vedle letiště a právě jsem to vyskládal. Nemusím říct, auta jsou zpracované nádherně modelově i funkčností. Máme tady třeba možnost, máme tady tohohle offroadiáka a můžu otvírat. Řidičové dveře. Můžu otvírat zadní dveře. Měl by to otevřít kofr. Tady ty dveře budou taky, motor by možná... Ne. Motor jde, ale jsem to překlik. Jo, motor jde taky. A tohle auto, tohle taky. Samozřejmě u všech hasičských aut to jde taky. Tamhle auto policie to jde taky. Tady bavorák. Tady odkytávač na zvířata. Ale co se mi teda líbí, je funkčnost teda u některých hasičských aut, a to... Zrovna u auta, který jsem jaksi nedal, tak já jsem ještě hodně přes růz. Budu teda budu výběru. Ne, nebudu, doprčis. To je škoda, sakra. Je tady hasičský auto se žebříkem, který jde normálně, jde s ním hejbat, vytahovat takhle. Tak, co se jdem podívat, teďka jsou, jak fungují dané auto. Bohužel policejní Ford Crown Vic tady není, což je štve. Docela. Takže, policejní auto mají klasický klaxon. A já vrtulínku řeknu, ať letí do háje teďka. Jak, zapneme si pozor, teďka to bude trošku nahlas. Tak, tání do háje, tak. Takže policejní auta mají klasický krásný interiér a mají klaxon. Potom mají manuální houkání. Potom mají takedown. Potom klasické, potom je tady kód 2, což je spustí světla, kód 3, kód 4, takhle bude to hodina. A ještě by tady měly být různý světla, hlášky a takhle. Každou, kdo to má jinak, třeba sanitka, ta to má plní naší klaxon, on takový agresivní strašil. Co můžete znát u těch amerických hasičů? Já přesně tohle. Bacha, bude to nahoc. Ha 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 ha!
Jo, ty sanitky jsou fakt uřvaný, ale to je správně. Oni tak uřvaný mají být. Oni prostě ty americké sanitky jsou, sanity jsou hrozně uřvaný. To je nějaký budík, co mám. Jo, ty tady nemají pěkný. Se pojďme tady do tohohle, do tady ty krávy obrovský. Je to Pierce. To má pouze kód 3. A jinak pozor, to auto rozdriftuje. Asi samozřejmě najdete popisku videa. Dobrá. A nyní přejdeme na další mod. Tak, a jak jsme tu měli hasičské auta, tak tady mám ten vrtulník. A je to Bell 206, právě nám tady přistává další verze. A je to nádherně zpracovaný a nádherně ozvučený vrtulník. Ale co se mi na něm asi nejvíc líbí, je ta ovladatelnost. Právě nám tady přistála verze pro výsadkáře, nebo FBI označení. Tohle je klasická police a tamhle to je civil, tamhle to je ta televize. Ještě bychom je tady měli mít. Tak, když to kliknu malička, tak. Ještě bychom tady měli mít. Záchranou. Jo, to je takový větší bug, co se stalo, že se propadávají. Záchranářská. Ambulance. Tohle, že takhle se pingnou, tak akorát to musíte hýlnout, to je celý CLS. O, to je pěkné. FL. Ja, bacha na tohle. To je, když mají ty plováky, tak oni se takhle chytnou ve spodu. Si různý ty verze projdem, potom si zjadítáme s nějakou. Takže tady máme teda The Police. Pilot samozřejmě má ovládání, jako pilot má jak v kokpitu u některých strojů. Má no, jak můžete vidět, tak má tu spodní kameru, která má noční vidění, thermal, white a nebo klasickou. A taky může převzít kontrolu. To má třeba tady záchranná verze, civilní samozřejmě ne, policejní, novinářská, ta to má taky, to je novinářská, a FBI, to nemá, nějak tady přiletělo ajíčko. Přesun na pozici. Tak. Takže, se nepojďte na televizi, oni jako by vnitřkem jsou stejný, ale jako vzhledově z venkově jsou pěkný. Tenius.com Vypadá fakt pěkně. Akorát mě štve, že nemůžu odebrat ty plováky. Jak vidíte, nejde to. Tak my se asi vezmeme tu medickou, tu ambulanci, to vypadá pěkně. Nebo vem tuhle, tu civilní. Tak. Jde se tak snížím trošku dohledat. A vydáme se za město. To si říká. To trošku stanou, oni jsou dost hlasitý. Mají krásný zvuky teda. Nádherně ozvučený ty vrtulníky jsou. Úplně krásně. A to má německou vlajku. Krásně rychlý, lítá je to s kolem 300, když se s ním rozletíte. Dost citlivý jsou. A jako fakt rychlý, 250, 200.
250, 260, to dá, krásný. Je krásně lítatelný. A v obratnosti. Já, není problém. Vůbec není problém udělat nějaký manévr. Vím, vrhalo by tohle 200. Šeska nedala a dobrý, ty vole, to bylo kurva těsi. Ještě jsem, ježmarja. Dobrý, dobrý, chill. Takže jo, jak jste mohli vidět, je to dost obrhlý. Tak tady projítáme kolem toho přístavu. Megacity. Tady jsou zpátky naše helipady tady, jo. Jak už je to vidět, tak já samozřejmě za sebe tu 206 můžu wow, doporučit. Je s ní zábava na lítání akorát ten bůk. A pozor, v Zeusu se moc nevykresou všechny. Nevypisou, takže musíte dávat bacha a většinu času je ASCS pomnou buď v editoru. Ale někdy se tam vypisou, někdy ne, je to zvláštní. Zkusíme si dát challenge. Já to nepodletím. Ale jo. Nice. Jsme šli jen tak, mimochodem. Hodně bych to teda ovládání přirovnal klasickému vanilskému Little Birdu. Akorát jste větší, delší, vejde se do vás víc lidí a máte hezčí zvuk. Bylo blízko. Takže jo, tohle by byla Bell 206. Zdravíčko a vítejte u další části Arma Top Gearu. Teď se podíváme na velké finále. Legion Base Studio. Když si vytváříte nějaký modpack, který je na tematiku Star Wars, tak prvním modem, po který čáhnete, je Legion Base, protože ho potřebuje skoro každý mod. Já jsem tady za Peťáka, za 500 první ligy. Dáme to, co si nevšimnete, to jsem dělal pro náhledovky. Ale to, tam můžete něco vidět za mnou. Teď se otočím a vidíte tam skoro veškerý obsah tohoto modu. Toto je klonovaná armáda s vedením od kapitánem Rexem. Všechny AIčka v tomhle modu mají fakt svoje označení. CT-8806. RC-1105 bar. OK. CT Force CT-4007. Jangorat, ok. Četra. Není vůbec. CT-1710, medic. CT-7160 koní. Vidíte, že to prostě nejsou ajíčka, nemají prostě jména, jako klasické ajíčka. Četra, další četra. Nějaký velitel, face jedničkovej. Tady máme Warkspeedra a já vám potom ještě sem ukážu droidy. Samozřejmě, chcete vidět jako vždycky. Jako zbraň, co mám teďka v ruce, je Ventastar MP5, což je zbraň, co používali komanda.
Potom ešte máme DC-17. Sú flary, co som vystrelil, nebo smoky. Smoky. Potom ešte máme klasický konský dalekohľad. S nádherným heads-up, kde sa nádherne to zalagovalo. Sa slušný zoom. Máme tady Bark Speedera. Rozhodne všichni musíte znať Bark Speedera, co ste sledovali kolo nové války. V armie má plazma náboje HAčkovi. Mám pocit, že to sú 50 mm. 130 km za hodinu maximálka speedru, ne 140. Ale co se mi teda u speedru líbí, a to vám právě půjdu demonstrovat, je to, že tam vzadu máme gunshipy. Jinak tenhle mod má velikost 3,5 GB a na Steam ho najdete pod Legion Base Studio. Tak a já můžu dát naložit speedr. Tak právě jsem speedr. Takhle jsem přihákl. Takhle sednu jako pilot do latka. Jinak LATčko má 50 mm nosní kanony HE a AP, potom ještě má rakety Hydra. A světli se snažení, než mi vychybí. Z toho startování sebrem se relikejte. Má to krásný zvuk. A mám pilonovou verzi, takže mám ještě Astra mi protiletecky. Tak, jakmile s tím zlétnete, dáte tlačítko Impuls. Pokud nechcete letět jako šnek. 400. 600. Nebo 400. Takže můžete lítat impulsním systémem. Nebo klasickým vertikálním. Potom jenom dáte repulse, tím to vypnete. Takže tady ty gunshipy jsou dost jakoby zpracovaný. A teďka repulse. A kejn se nimi to zastaví. A já dropnu ten speeder, tak. Ta stíhačka, co tam byla, byla V19 a Torrent. Velmi účinný stroj, ale farm je neovladatelný jako kráva, můžeme se ukázat, ale přiznám, že se s těmi flakami. Nebo já mi pravděpodobně, že se s těmi flakami. Tam další gunship, co je tam, to jsou policejní gunshipy z Coruscantu. Jinak v celý moci ukazovat nebude, mi tady to fakt hodně. Jsou tady snad skoro všechny základní legie, jakože po 501. 212. Coruscant Guard, kamiňanský sekuritáci, je tady toho strašně moc. Kdybychom si chtěli prohlídnout ten mod, tak tyjo, a tím strávím klidně hodinu, tyjo. Tady jsou ty policing gunshipy, to vypadá jako fakt nádherně, to jsou L a T E z menu, tady to je C. Ale je nádherně, mají hezké interiéry a mají stejnou výzbroj. Tady je ta. Tady je ten Torrent. Karadla zase nejde takhle dopředu, tak. Dřív tady v tom modu byla i Arxo 70, ale tu si odstranili, nebo já nevím, kam se podělal. Můžete si dát na to nějaký kamufláže. Interceptor v hezkých červený. Scout. Flight lead. One guard. Interceptor. Tak, to stejný na latko. Na to můžete si dát fakt hodně. 81. Aira. Banta. Mos Eisley. Boob Gunray. Dead for the Pow. Baiduku. Flagship.
Je tady toho fakt hodně, tady dokonce i Ahsoka. Je tady Black Legion. Je tady Ahsoka, Lady Tano, Sweet Dead, další Ahsoka. Je tady toho fakt hodně, tady 212. Máte tady klasický Immune List z Clone Wars, seriálu 2003. Je tady toho fakt hodně, lítající porky Yoda. Ejla Sekura, Stardom Lady Tano. Tak. Na policejní toho nic není, protože to je policejní, takže to je standardní modrý, ale na tohle možná. Jo, tady imperiální. Šedá, policejní, anebo bílá. Čistá. Na speeder hádám, že nic moc se nebude. Jo, to jsem vyhodil. Jsem vyhodil někam do háje. Zajímavé, kde přistál přímo. Bark Speeder. F. Č, mimo tu hodně daleko do letě. Edit. Tak na nic nejde. Kanony, co mají, nemají zvuk. Vlastně podvazek, no a už je ten problém. Díky tomu, že dáte ten podvazek dolů, tak se ta stíhačka začne chovat. Jo, asi jak takhle. A to nemáš kam místo dělat samou sebe. No, anebo se to začne. Na nic nešám, by the way, jo? Mám teďka u ruce plíská vesnice, to letadlo to dělá samo. Jo, chápete, to ještě vůbec nemají. To dělá, tak by to samo od sebe chcíplo. Dobrá, mě něco napadlo. K naše klonované vojáky přesuneme se na helipedy. Tady to znáte, tady jsme testovali ty vrtulníky. No, a já si sem dám droidy. Který fakt jako vypadají nádherně, tak by to něco hodilo. Ještě tady jsou dokonce Mandaloriani. Death Watch je tady. Jo, jsou tady. Tréninkové battle droidi. Jsou tady tanky. Artiny. MTTčka. Další simulační. Komanda. Turety, bohužel drajdujku tady nemají. Tohle jsou výcvikači, takže jich trošku dám víc. Tady tuhle zadní nakopíruju jednou. Tak a velí vám tohle. Vážně vám byli Battle Droid? Ne, budeš velí ty, Major. Tak bude vám velit komando. Takže je kucí. Takže můžete uzavírat sázky, kdo vyhraje, jestli klonovaní vojáci, anebo droidi. No, bude volit kapitán Rex. Taky nebude, protože ajíčka jsou retardi. Dáme vám maximální skill a budete v kombatu. Takže
první výstřel z řady Drajdu. To se jako brokovnice. A stal se friendly fire. Oh shit, to je granáto. Já teď, to je z granátometu, co má ten komando. A potom byl B2. Který tady, jak můžete vidět, používají klasický blaster, že stříjí z ruky. A tečko běží jako první. Kloní se kryjou. Ale jak chcete vidět, ty blastery, jak fungují krásně, ne? Takže máme DC-15, klasickou dlouhou verzi. Tady můžete, jak vidět, tak se to přepíná, to je režim palby. Jaká jsme na jednotlivkách? Jaká jsme na dávce? A tak. Krásně jste mohli vidět, jak je to udělaný, ten čítač munice. To je to A-tečko, někdy. Tady jsi. To nebyl komando. Jej, ale zatřel jsem komanda. Nezatřel, hodil jsem dobře, to bez vědomí. Jsou kloni. Tak, kam se to dostal, ty pako? No prdo. A, já nemám ty granáty, sakra. Pšt, začal jsem drajda. Vole. Tak já jdu udělat posilu. Bude to potřeba. Dobře, takže odkud jako už, tak to jsou naši, OK. To pipaní se nelekejte, to je, že jsme zasáhli rychlosti. Nebo spíš tlaku pro vzlet. Tak budu trošku laky, protože zlítáme nad městce. Pár zásahů do droidu tam bylo. Jinak droidi tady mají superiorní techniku oproti republice. Na republice tady v tom modu chybí tanky. Bohužel republika dostane techniku až v novějších modech pro tento samostatný mod. No co, to jsme to tady skropili. Tak naš latko dostává docela dost slušný zabrat. Nevadí vůbec, že dostane zásahy, protože aspoň naši mají šanci to dobít. To
Já nechápu, kdo po mě střílí. Jo, komandiak. Hajzl. No. Tak jak můžete vidět, tak jako je tady dost s tím zábava. Takže jo, já děkuju, že jste sledovali další díl Arma Top Gearu a uvidíme se u další produkce. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru. Můžete taktéž napsat komentář. Či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.